Jak jo? Vypadá to na další epizodu Royálka. Čau, moje jméno je Ogi a já tě vítám u dalšího videa z Clash Royale. Wow. Dneska je tady teda další video z Clash Royale. A asi jste překvapený. I já jsem trošku překvapený. Ale ne, vlastně nejsem. Má to jistý odůvodnění, peníze, okay. Peníze, ne. Peníze. Tohle to není. Peníze. Možná trošku. Ne, fakt dost, prosím. Ve videu o pauze jsem říkal, že jsem se snažil natočit Clash Royale a že to strašně nevyšlo a že na to kašlu a takhle. Nechtěl jsem tím úplně říct, že na Clash Royale kašlu úplně. Jenom jsem tím chtěl říct, že si dávám pauzu, že se k tomu možná někdy vrátím. A ten čas nastal. Jej! Uběhl asi měsíc nebo jak dlouho já jsem zpátky. Ale nebude to tak jako dřív už. Už to tak prostě nebude, říkal jsem to a zatím si stojím. Clash Royale budu točit. Ale budu ho točit míň, což znamená, že když jste byli zvyklí třeba na dvě, pokud se hodně zadařilo, tak na tři videa týdně, tak teď možná vyjde jedno, pokud se budu jako hodně snažit. Jak jsem říkal, chci na YouTube točit to, co mě baví a myslím si, že když budu Royálko točit v nějakým normálním množství a nebude se to nějak přehánět, tak si myslím, že mě to bude dokonce i bavit. Třeba teď jsem se na Royálko upřímně těšil, protože prostě měsíc jsem to nenatočil, slyšel jsem, že tam je nějaký update a řekl jsem si, že to prostě musím zkouknout. Je to fakt super, zároveň teda určitě jste viděli, pokud ne, tak už jsem tady s tou největší nádherou. A možná se divíte, že to třeba nemám někde na zdi nebo tak, ale já jsem si na to zavedl takovou poličku, která bohužel není vidět takhle jako v pozadí, ale mám ji nad postelí, takhle vám sem hodím ještě trošku obrázeček. Fakt se mi to líbí, jak jsem si to udělal. Tady to asi úplně nebude, no, ale tak to vůbec nevadí. Důležitý je, že to někde mám vystavený, že jsem to nikam nezahodil, že jo. A mám na sobě samozřejmě taky úžasný merch, na který jste taky 100% viděli video. Takže pokud chcete nějakou s takovouhle nádher, tak nezapomeňte navštívit první odkaz v popisku. Tam máte na všechno odkaz. Můžete si to koupit, můžete se podívat, je to fakt skvělý, samozřejmě jako vždycky. Už se jdeme teda vrhnout na video, myslím si, že jsem to zakecával dost dlouho. Vidím tady League Season Ended a Season Reward. Tohle jsem ještě v životě neviděl. Ne, že bych neviděl nikdy draft chestku, nikdy jsem neviděl, že by tam nebyly pohárky. A třeba jako jak jsem se umístil v poslední sezóně. Já mám normálně strach, že jsem prospal dvě sezóny Royálkový, trošku, takže jako jdem to sebrat. Jsem překvapený, že mě o tu čestku nepřipravili, jsem jako rád, že tam je. Možná tam bude dokonce ještě druhá, fakt nevím. 4 měsíce mi nepadla legenda draft šestky, co si tak pamatuju, takže třeba mě to překvapí. 2117 goldů, jedna snowball a vezmem si ji, unlocknem si ji, výborně, to je nová karta. Elity si vezmem, nevím proč jsem to udělal. Rarky, legenda tady teda není, nějak jsem to rychle proskákal. Zepis a nějaký ty epiky a třeba canon card, aby dohnala poison, protože mi toho líto. Tak tohle by byla draft šestka. Není tady vůbec nic novýho, takhle na první pohled teda, jo. Ale svítí tady na mě hrozně moc zvoukínek, takže to jdem postupně proklikat. News Royale. Tady úplně nic, silver čestku otevřeme, to víš, jo. Fire spiritky, dobrý. Oferka, tak co si pro mě Supercell připravil tentokrát? Jestli už bych něco kupoval, tak by to bylo asi to nahoře. To s tou legendary českou a 100 tisícema. Ale jasně, oni tady napíšou, že se to čtyřnásobně vyplatí, ale pořád to je hrozná blbost. Oni se prostě nepoučili a ty šílený oferky tam házejou furt. Dobře, fajn, pryč od oferek, co máme v shopu? Nic asi zajímavého pro mě momentálně a do gemu už koukat vůbec nebudu schválně. Zdražili gemy, co jsem tady nebyl? Nezdražili, co si tak pamatuju, ale nedivil bych se, kdyby jo. Máme tady novou kartu teda, Jan Snowballu, co to je vlastně za to? Za raritu, to je common karta, OK. Nevím, proč se mi to seká, neptejte se mě, já nevím. To menu vypadá trošku jinak. Máme 10 000 goldů, chtěl jsem něco upgrade, no nemůžu. Emote deck, samozřejmě vím, že byl update, nebyl jsem na Royálku, ale zase jsem nebyl někde poslední měsíc pod šutrem, takže vím, co se tam děje. Měli jste možnost si v shopu koupit emoty a můžete je sbírat. Jenže to není, že by vám padly z čestky, že byste to mohli nasbírat jako normální hráč. Vy je sbíráte za gemy, vy za ně platíte. A jako většina normálních hráčů nemáte gemy jen tak, že jste si je vydělali ve hře. Vy si ty gemy kupujete za reální prachy, což znamená, že za ty emoty dáváte svoje reální peníze, které jste dostali od babičky a
Prostě peníze, které dostanete od babičky a dědečka k... Peníze, které vám dá dědeček a babička na vysvědčení, já říkám vám... Peníze, které vám dají dědeček... Peníze, které vám dají dědeček s babičkou a řeknou, ať si za to koupíte něco hezkého, vy vhodíte do hry a koupíte si za to emoty. Ani náhled těch emotů tady není. Tohle je fakt ale hrozný. Napište mi do komentu, co si myslíte o emotech, jestli jste si je koupili, jestli si je chystáte koupit, anebo jestli na to máte podobný názor jako já, protože fakt se mi to zdá strašně zbytečný. Nápad asi dobrý, ale není to úplně dobře provedený. Pak tady máme nějaký challenge, schválně arena challenge. O, aha, já bojuju o 300 goldů a o silver čestku, pak o jeden epic, dobrý, fajn, v pohodě. Pak o 10 gemů celých a o gold čestku, nekecej. A pak dokonce o lightning čestu, ty brďo. Pak jsou tady další challenge. 10 gemů, 200 goldů, jedna epic karta, to je přehnaný. Gold čestka? Hej, tak to ne. Magical čestka, to je asi jediná čestka, pro kterou bych hrál tuhle tu challenge. Ale já mám pocit, že se přesto musíte taky nějak jako prokousávat tady, takže nevím, to je úplně. Ono se to unlock, ježiši Kriste, to bolí tohle, to fakt bolí jako to sledovat, takže to úplně ne. Co tu máme dál, Clan Wary tady asi pořád budou. Výborně, Best War, máme Silver League a byli jsme první, takže tadyhle ta čestka může být. What the... Nechci mít demonetizovaný video. Co to, sakryš, bylo? Wow! 5460 goldů. Royal Hawks, já normálně unlockuju nový karty, to je bezvadný. Barbarian Barrel, Skeleton Army, Skeletoni, 5x Lightning a ještě 77x Tombstone, jej, ani nevím, jaká je šance na legendu z téhle čestky. Co je tohle to? Classic Dex Battle. Jasně. V těch Clan Warách bych jim teďka mohl docela pomoct, že jo? Tak dáme si útok, schválně. Jdem překvapit všechny do chatu. Aha, teď jsem chtěl napsat zprávu. Ne, já jsem requestoval. Ahoj lidi, jsem zpátky. Ej, to jsem zvědavý na reakce teda, fakt jo. Fajn, donejte mi fireballku, tu bolku, tu snowballku, giant snowballku, nebudu donatovat, těch mám jako málo, mám jenom jednu. Tady klidně donatnu bety, já jsem štědrý člověk, hograjdra, fireballku, není problém, donatnu všechno, ale seká se tak prase, nevadí. Requestnu si gianta, ještě furt jsem ho nedorequestoval na level, na který jsem chtěl, ale to vůbec nevadí. Máme tady potom ještě ty Royal Hogy. Viděl jsem s nima nějaký gameplay, ale vůbec nevím, jak se to hraje, ani jak se to countruje, vůbec nic o tom nevím. A to je docela jako zajímavý. Ještě se přece jenom kouknu do těch News Royal. Zmínka o updateu, prosím, Summer Update, děkuju, 250 000 lajků, OK. Dvě nové karty, Giant Snowball a Royal Hogové. Giant Snowball je za 2 elíky a je to komonka ve Frozen Peaku. Royal Hogové, 5 elixírová karta, rare karta v Hogmountainu. Jak nečekané. To je dlouhý, to se mi číst nechce. Clan Wary jsou taky dlouhý, balanci a všechno ostatní, to je taky dlouhý, to číst taky nechci. Fajn. Řekl jsem, že teda pomůžeme v té war, tak jdem pomoct ve war. Pomůžeme jim třeba v draft battle. Beze srandy, snad za poslední ten měsíc, co jsem netočil, tak mě pet call požádal, jestli bych mu nevyhrál nějakou battle na Royálku. Mám pocit, že jsem ji snad i prohrál na jeho plebským účtu. Takže Royálko, teďka fakt strašně neumím a chci se zasmát, chci se pobavit, jak mi to teďka nejde. Vezmu si Valkyrie, protože to je jako třeba skvělá karta. Royal Ghosta, Mega Knight, tady jsem měl vzít Golem a to byla strašná chyba. Tady jsem měl vzít Golem a to byla strašná chyba. Říkám to po druhý. A vezmu si třeba Lok, protože nechci mít úplně hrozně drahý deck. No a Borcovi jsem navolil jakože docela silný karty. Nevím, proč to tak blbne ta hra. Prosím, mohl bych si normálně zahrát Royálko. Prosím. Začne třeba Valkyrie, on začíná tím Golemem, jasný. Tady mu nějaký chytrolín nahrál. Já bych si chtěl zahrát plynulý Royálko, prosím. Já přislibuju, já to do příště vyřeším. Já jsem dneska úplně nebyl připravený, že natočím Royálko, ale řekl jsem si, že jo. Mimochodem, chtěl jsem s váma ještě pokecat o tom, vlastně doříct to, proč se vracím a takhle. Mám pocit, že jsem se k tomu nakonec ani nějak nedostal, nebo že jsem to nedořekl. Zjistil jsem, že by nebylo dobrý ze dne na den utnout něco, na čem vlastně 2 roky dělám, tím myslím natáčení Clash Royale. A zároveň by mi bylo hrozně líto té komunity, kterou mám založenou, a komunity jakožto YouTube kamarádů, YouTube kolegů. Nechtěl jsem to prostě ze dne na den úplně opustit, říct všem nazdar, takže jsem se rozhodl, že to teda omezím, ale že pořád chci být aspoň z části součástí téhle komunity, takže doufám, že jsem tady ještě stále vítanej. Mega Knight by si mohl skočit, to jsem jim tam nechal, to je mi úplně jedno. Nemělo mi to být jedno, to byla hloupost, strašná hloupost. Prosím, že stihnu toho Ice Golema, že jo? Dobrý, stíhám. Bendita tam dělá taky pěkný bordel s Valkyrií.
A on je v šíleném vedení, ale to vůbec nevadí, já samozřejmě doženu, nemám problém, dejte mi chvilinku, hned to bude. Pošleme třeba Royal Ghosta, Lightning pořád mám, ale asi se mi ho házet úplně nechce, za prvý na ně nemám Elíka, za druhý, on tu towerku stejně sundá. To jsem čekal, to bylo dobrý. Teď nahodím asi Valkyrku sem, protože chci nalákat všechny tyhle ty blbosti do ní. Myslím si, že to byl docela dobrý tah. Jenom ta vička teda je trošku dál, než jsem chtěl, ale to nevadí, já to zvládnu. Oj. To jsem úplně nezahrál dobře ten G-Gank, ale s Meganitem jsem to dokázal. Ten golem se chystá zničit moji towerku. Nečekané, ale já to otočím, vůbec ničeho se nebojte. Mám ještě 400 pointů na věži, s tím se dá dost dobře pracovat. Tadyhle, takhle. Takhle, jdeme, není na co čekat. Mega Knight se rozhodl, že pomůže Benditě a všemu ostatnímu. Mega Knight, to bylo skvělý od tebe, díky. Nahodím ještě druhého Mega Knighta, ať tady není ten jeden Mega Knight sám s ostatníma blbostma. Pojď, pomož jim tam, hezky, teď máme dva Mega Knighty, Benditu. Já tady ještě hodím Lightning, abych si to pojistil. Vůbec nevím, co tam může ten Lightning hitnout, tak zásadního, ale pojďte, prosím, yes. Já jsem to otočil. Ještě tady hodím Ice Golema. Myslím si, že to už za 5 vteřin nemůže stihnout. OK, první bitva a hned je nějaká moc akční a moc zajímavá, ale to nevadí, já mám teďka docela dobrý deck, ten jsem si vybíral sám, ne, já jsem, to je vlastně draft battle, já jsem úplně zapomněl. Mega Knighta jsem dal na skvělou stranu, když tam není ten Mega Knight, teda golem. Mega Knight si poradí s guardama, není problém, tady už vůbec, ten týpek už to nemůže zastavit, ještě hodím prediktivní Lightning, kdyby tam něco hodil, jakože nehodil, smetlo to jenom ty bety. Každopádně 700 pointů, 500, ještě jedna rána a bude to na Lightning, je to na Lightning. A první bitva, první reálná bitva po zhruba 2 měsících, bude vyhraná. To nemůžu prohrát. Nemůžu. O můj bože. O můj bože. O můj bože, to není možný. Já vím, lidi, říká se, zkontrolujte si, kolik dává spell damage, abyste si byli jistí, že to bude stačit. Já jsem si říkal, že nějakou tu 300 to sundá úplně nahned, protože můj Lightning běžně dává asi 350. Ale to jsem si zapomněl, že ty spely všechny nerfly, za prvý a za druhý, že tam se hraje na tournament pravidlech, kde jsou ty spely ještě nižší, takže můj Lightning dává kolik? Můj Lightning dává 353. A tamten dal asi nějakých 295, 300, nevím přesně to číslo. Pane bože. Já už jsem se tady úplně cítil, já jsem chtěl úplně zandat dep, ne? Protože prostě bych vyhrál tu bitvu, ale... Oh můj bože, tak dáme poslední bitvu, dáme si tuhle stů, ten classic deck. Mě docela zajímá, vlastně zajímá, to asi pojedu se svým deckem, ne? Jakože s klasickým, jakože se svým. A nebo to budou takový ty starý decky. Ne, to bude ten... to jsou prostě pár decků, který Supercell rozdá takhle. Mně a soupeřovi, takže já hraju nějaký Mortar deck. Miluju Mortar decky, to je super, no. Fajn, dobrý. Tohle jsem potřeboval. Nějakou tu prohru pořádnou, tak jako za starých časů, jsem rád, že je všechno při normálu. Tak, Fire Spiritko, skoč si, ne, tam úplně ne. OK, takže dáme Inferno dráčka. Ten byl asi zbytečný. Ale ty šipy tam hodím. Já jsem tak doufal, že si ten barel... Ne barel. Já nevím. Já jsem doufal, že se tam něco stane, já jsem to zapomněl. Chápete to? Já jsem vadnej, já se prostě nedokážu na nic soustředit teďka. Ještě mu chodí ten barel, já jsem tady na ně čekal. Tady je. Každopádně práci si rozdělili bezvadně, jeden za druhým šli dolů. Není problém. Asi teďka taky nějak zaúkoluju Fireballku. Možná tam jsme tu i Valkyrie. Já doufám, že sem něco ještě hodí. OK. Buď sem hodí G-Gank, anebo hodí barel. Tak jako tak to šípnu. Ach jo, pane bože. Jako jo, jsem ve vedení, ale plácám tím Elíkem, jak kdybych ho měl nějak přehnaně moc, což nemám. Jak jsem říkal, to s tím, že vedu, to byla jenom taková poznámka, to jsem si vymyslel. V klidu, vůbec to nehrojte. Mortar,
který raketnul. Co? Je na tom videu vidět myš, že jo? Nebo si nenatáčím kurzor? Já přísahám bohu, že jsem táhl za ty čerky. Já budu brečet, vlastně už brečím, je to jedno. Ne, prosím, že jsem to trefil, ten lok. Yes. Dobrý. Teď půjde barel. Normální barel, není to žádný triky barel, dobrý, fajn. Ty mortardeky jsou tak příšerně nudný. Ale fakt příšerně nudný. Tohle je tak nudná bitva, prosím, může se tady stát něco zajímavého. Já bych to fakt ocenil, jestli se mě snaží uraketovat. Tohle je nejlepší predikt. Ne, není, ale nevadí. Towerka je dole, přátelé, já jsem to vyhrál. Teďka už to říct můžu, protože ten mortar štěstí nevystřelit. Yes! Jsem hvězda, jsem nejlepší. Yes! Vyhrál jsem svou druhou hru po měsíci. To je docela dobrý, takže jedna prohra, jedna výhra, já jsem fakt spokojený. Tady ještě seberem, co se dá, výborně. Cítím se jako dobrá součást tohohle z toho mýho klanu. Super. Tohle by bylo z dnešního Clash Royale videa po hrozně dlouhý době všechno. Já doufám, že se vám líbilo. Pokud jo, tak rozhodně nezapomeňte hodit like, ať vím, že chcete další videa z Clash Royale. Udržte si to a pořádně lajkujte. 3000 lajků. Ne, to teďka nedáte po té pauze, to jste líní, takže dva a půl tisíce lajků a bude další video z Clash Royale. Jo, fajn, jsme dohodnutí, beru, platí, super, díky. Napište komentář, rozhodně přihlašte odběr, ať tady jednou mám taky ten button v jiný barvě, tím myslím. Button zlatý, za milion, jo. Díky moc za sledování, mějte se krásně, těším se na vás zase u dalšího videa a ahoj.